Začněte resuscitovat. Jdem. Dobrý, masírujem kus, jo? Masírujem. Jdeš? Jo. 3, 2, 1, střídáme. Jo. Já ti řeknu, a proč máčky šambulat, jo? 20, 28, 29, 30. Můžeš. Jděte u můžu, jo? Ještě jednou. Dobrý. Můžeme, jo? Ano, naše elektrody můžeme, jo? Můžeme? Naskočil? No, jo. Ty vole. Na práci, kluci. Tak, krás. Teď pojď! Ano, ten pán se